OK, takže zdraví vás Vojta, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme horse challenge celkem po krátké době. Jsem tady společně s Lukášem. Čau. A jenom dobrá věc, která by se mohla říct, tohle video nebude freerun, ale bude to jenom parkour, protože Lukáš neskáče něco jako tohle. Lukáš skáče kongy, deše a různý takovýhle triky. Skáče jenom parkour a neskáče freerun, takže čekejte tady jenom parkour, takže to je tak, takže to je vlastně takový první moje video, kde je jenom parkour, protože já spíš dělám freerun, ale parkour celkem nechlubím. No nic, už jsem se moc zakecal, jdeme na to. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Takže okay. Zadávám já! Nice. Good. Mě to je po bradovku, jemu to je po bok a já to skočím. Takže jestli to Lukáš neskočí, tak je lama. Jo, máš to. Dobře, tak si to dej ještě jednou, ale já ti to uznávám. Jo, máš to. So good. A ne, musí to být úplně precizní. To jsem viděla. Nice. Ještě líp jak já. Jo, nice. Já se toho taky právě bál. To je stejně jak tamto, a přesto dávám kunga, ale je to o trošku větší. A já se na to bojím. Mám háčko. Yes! A to jsem ani nepočítal, že se začal. Já jsem ani nepočítal, že za tohle ti to dám. Nope. Tohle, co chci teď zadat, mi zadával Honza v minulej horse challenge. Pokud jsi to neviděl, podívej se do karty, už si myslím, že to nemusím dál říkat. Hoď. Nice. A to je zase můj křivej kong, je to mega. Počkej. A pojď. To asi hovno, kámo, to nejdu. Takže máš ho? No mám, kámo, to nejdu. Nope. Dva a třetí splesknutí. Raz, dva, tři. Počkej, teďka měl být ten, že jo? No, jo, jo, máš to, máš to. Pěkný. To můžu dělat já, že jo? Mhm. Jo, nice. Jo, máš to. Nice. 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 Double kong. Ne. Ne. A to nelopu druhou. Takže máš H, O. R! Nope. Nice. A já mám asi písmeno. Ten ví. Vojta může. Nedáš to. Vojto. Yes. Ty jsi zdal. Písmeno. Nope. Nice.
No! Můžeš. Já jsem v prdele. Nope. Knife. A pak ještě, aby to bylo málo. Tak, takhle. Chceš dát radu? Vole. Jakože, kdyby byl hajzl, tak ti to neuznám. Ale ty jsi hodný člověk a uznám. Nejsem, neuznám ti to. Ne? Ne, protože to nebyl ten, nebyl to do sporu. Nope. Je to fírka. Pak dolů. A do stojky. No, jako já musím být hajzl. Tak mám jít obojit dva horosy. Já tam si trochu... Počkej. Musím se houpat. A musím se pak zapít, jo? Já si sundám mikinu. Kupaj nás to s nima oba, vole. Mám HORS. Nope. Ty vole, Vojto, tohle je zahráčko. Já to nedám. Tohle zadáváš, jo? Ne, kotol dopředu a kotol dozadu. Oh my god! Takže, Lukáš asi prohrál. Nope. To by bylo všechno z tohohle videa, my doufáme, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, můžete hodit like, ještě jednou, trest nebude, jo, trest nebude, já nejsem ten, kdo by dělal tresty, prostě, pokud chcete vidět tresty, podívejte se na nějaký jiný lidi, kteří dělali horse challenge, ještě pro Lukáše dejte hezký 1000 lajků, aspoň do měsíce, a jo, to je všechno, my se s vámi loučíme, zatím čau.